vám jede? Tak jo. Ani není moc to, ani není moc horko, to je dobře. No, teď to říkám. Pepí auto. Tak my jedem. A v dálce štěká pes, hav. Nebo tak nějak je to v té písničce. Ne, je krásný, úplně ty ptáci, jak zpívají. To je příjemný, akorát ten smrad jako. Na to, jak mám plný nos a mám úplně rýmu, tak to teda jako fakt krutě cítím. Ale je to v pořádku, hnojce musí. Ať hezky rostou plodiny. Dobrý, Pepi? Ale ty máš hlad pořád. Tak si pak něco dáme, jo? Krásný pohled na zelenou krajinu. Co pořád meleš? Co je? Když na tebe čekám. Tak pojeď. Dobrý? Tak jdem? O, to je pořád. Potřebuji se upravit. Potřebuji si něco. No, potřebuju. Pořád něco potřebuju. Tak. Takový kousek. Počkej. Tak počkej, já uberu tu. Bundu. Kde je tu bažan? Tak. Jedeme. A vůbec tě to neškrtí, viď? No, já si myslím. Koníci! To nám vyhládlo, zkusíme, jestli nám někde dají najíst. Už je plno hodin. Tak se vracíme. A jedeme. To jsem vás doběhla, co? Ano. Jo. Už je chladno. Kolik je kolem 6? Tady někdy jsem se před rokem vymlátila. Skoro před rokem. Ne, na kole. Na tomhle kole. Někde tady to bylo. To byl mazec. Tady je to pěkný. Vyčištěná řeka. Travička zelená, lehat si do ní nebudem. To zlato. Nebudem si lehat do trávy. Ne. No. Počasí je teda spíš na takový rychlejší tempo, protože už je fakt zima a není to moc příjemný. Někdy jsme oblečený, ale jinak dobrý, krásná výšička.
Já úplně vidím, jak jsme bez energie. Jeď, Pepi! Malý kopeček, ty ho funím, jak když prase jde z Bukvic. Už tam budem. Nás čeká ještě ten velký kopec dolů. Všude tady pytle, jak byl ten úklid teďko v sobotu. To je strašně, jaký jsou lidi dobytkové. Nacpala bych jim to domů, do obýváku, do postele, ideálně. Krásná příroda, krásná řeka, zvířátka, pusinky, krásný. Tak, kopec jsme zvládli. Už tam budem. A tady nějak světlo. Před chvilku bylo nějak tmavo. Ano. Tady židlička, kde bychom si chtěli odpočinout. Konečně jaro, můžeme takhle vyrážet na projížďky. To nepadá, to je jenom takhle nakloněný. A proč? No to, aby si měl takový nakloněný pocit, jakože jsi v kosmu nebo něco. Bezpečný. Tak jaká byla projížďka? No, tak jo, no. To je pokec. Mám díru v kolu. No pojď! No, krásná příroda. Kde máš díru? Tady. No pojď dolů, tady. Tady, vidíš to? To jsi si všimla až teď? No. To takhle máš normálně ty odpružení sedačky. Víš, aby nebyla natvrdo. To jsi si všimla brzo teda. Tak, my zase někdy vyrazíme a uděláme zase nějaký videjko. Tak čau.